Každý z nás může přispět ke společnému vědění. Přidáním byť malého kousku do ohromné skladačky jménem Wikipedie pomáháme projektu, který zdaleka převyšuje možnosti jednotlivce. Ať už je to úprava stávajících hesel, ve kterých jsou zjevné chyby, nebo psaní hesel nových, tím vším pomáháme tvorbě té nejrozsáhlejší encyklopedie, jakou lidstvo kdy mělo k dispozici. A to je zkrátka úžasné.